Česká televize uvádí Garfieldovu show. Černobílý svět. Já, Hubert Balt, ten nejslavnější detektiv ze všech, vám nyní hodlám sdělit, kdo ukradl klopmenský diamant, neboť jsem nesmírně inteligentní. Jo, my víme, že jsi chytrý. Tak zpátky k případu, Herbie. Kdo to udělal? Jediný člověk, který měl přístup k číselné kombinaci sejfu. O ním pachatelem je tudíž ten, kdo... Ne, kdo ukradl klopmenský diamant, musím to vědět. A tak jsem mu řekl... Ach ne, alarm hlásí poruchu televize, musím běžet. Jak jsi mě mohla opustit po všem, co jsme spolu prožili? Zavolám opraváře. A já už nikdy nezjistím, kdo ukradl klopmenský diamant. Přivezu ji za pár dní a bude jako nová. Pár dní bez televize, co budu dělat? Nemůžu pořád jíst a spát, musím něco dělat. Vím, že ti chybí televize, Garfielde. Potřebuju ji stejně jako dýchání nebo kanelony. Napadlo mě, co s tím? Cokoliv, jsem zoufalý. Mám ji. To je tíha. Tahle televize patřila mé babičce. Možná ještě funguje. Ona jo, tak proč ne televize? Na ní jsem se koukal jako malý kluk a vždycky jsem měl pocit, že mě lidé na obrazovce opravdu vidí. Lidi na obrazovce vidí, že se díváš? To je nejhloupější věc, jakou jsem kdy slyšel. Haló, vítám, hned toho nechte. A nejvíc si pamatuju jednoho chlápka, doktora Hodňáka. Moderoval můj oblíbený pořad, byli jste dnes hodní? Já ho miloval. Kanály se přepínají pomocí knoflíku, staré televize nemají ovladač. Ach bože, chceš říct, že musím vstávat a jít k televizi, abych přepnul na jiný kanál? Není snad základním principem televize, že nemusím vstávat a něčím se zabývat? Musíte si najít stanici sami. Spěchám na oběd slis. Brzy jsem zpátky. Ach jo, nuže, zřejmě to musíme udělat tím středověkým způsobem. Ody. No tak. Jo. A teď přímo v našem studiu vítejme našeho oblíbeného hosta, doktora Hodňáka. Doktor Hodňák? To je ten pořad, který John sledoval, když byl malý. On ještě žije. Ahoj, děťátka. Tak co, byli jste dnes hodní chlapečci a hodné holčičky? Ano, doktore Hodňáku. Hele, a kde je barva? Proč je ten obraz černobílý? Vyladím jiný kanál. Ten chlap je na všech kanálech. Jak všichni víme, to nejdůležitější na světě je být hodný člověk a mít dobré myšlenky. Ahoj, Garfielde. Jak můžu mít dobré myšlenky, když je tady už zase tenhle? Režíruji film o sobě a napadlo mě, že ho natočíš. Nazvu ho Jeden den v životě toho nejkrásnějšího kotěte na zemi. A ty budeš prostě jen celý den chodit vedle mě a natáčet mě na tuhletu kameru. Bezvane, zmare. Ale je ti přece jasné, že každý film by měl začínat nějakou hodně akční scénu. O, to je fakt. A jakou akční scénu máš na mysli? Bravo, skvělá akční scéna. Autor. Zpět ke staré dobré televizi. Možná, že doktor Hodňák ví, kdo ukradl klopmenský diamant. Měl by ses opravdu zastydět. Takhle se k příteli nikdy nechováme. Kdo? Já? Ano,
Ty, Garfielde, vidíte děti. Ano, zlý kozo, zlý kozo. Co se to děje? On vážně mluví o mně? Ano, mluvím právě o tobě. To, co jsi právě udělal tomu malému chudáčkovi, bylo velmi, velmi ošklivé. Jaký malý chudáček? Myslíte Nezmara? To je ten nejotravnější. Proč mluvím s někým z televize? Nemůže mě přece vidět ani slyšet. Nebo jo? Ale já tě vidím a taky tě slyším. A mohu ti udělat třeba tohle. Co to bylo? Co jste to udělal? Proč jsem celý šedý? Sebral jsem ti barvy, Garfielde, víš? Já se dívám na černobílý svět. Věci jsou buď dobré, nebo špatné. A to, co jsi právě udělal svému příteli, bylo špatné. Ale to chápete špatně. Ve skutečnosti jsem moc milý tvor. Ano, tak to dokaž. Jdi ven a udělej pár dobrých skutků a pak možná, říkám, možná dostaneš svoje barvy zpět. Ano, děti? Jo! Dobré skutky. Já nedělám dobré skutky. Nedělám vůbec žádné skutky, jen jím a spím. A co pomoct stařence přejít silnici? To by mohl být dobrý skutek. Co to vyvádíš? Se mnou přejdete silnici raz, dva, paní. Jau. Vida, vrátilo se mi trochu oranžové, tak další dobré skutky. Ten klavír zpadne na hlavu muži, který jí zmrzlinu. Zachránit muže se zmrzlinou před upadnutím klavíru na hlavu. To by se dalo považovat za dobrý skutek. Děti, tohle doma nezkoušejte. Ani jinde. Vida, už mi zase přibylo trochu barev. Snad už mi stačí vykonat jeden dobrý skutek. V tomhle městě je o dobré skutky zjevně veliká nouze. Zdá se, že někdo má problém. Neubližujte mi, jsem příliš překrásný. Zní to jako Nezmarův problém. Ne, dobrý skutek je dobrý skutek, i když je to zrovna Nezmar. Jděte pryč, nechte mě být. Jak byste mohli ublížit někomu, kdo je tak krásný? Zavolám svému agentovi, možná něco vymyslí, třeba nějakou reklamu pro psí. Co říkáte? Vy hloupí a otravní hafani, proč si nenajdete někoho stejně velkého, jako jste vy? Jo, třeba jeho. Pomoc! Mňau! To byla pěkná hloupost, co jsi udělal. Měl by se nechat vyšetřit. Mimochodem, začínáš šedivět. Ty jeden nevděčníku. Už jsem zase barevný. Musím to říct doktoru Hodňákovi na důkaz, že jsem hodný kocour.
Doktore Hodňáku, doktore Hodňáku, už mám zase všechny barvy. Doktore Hodňáku? Opravář přinesl televizi, funguje skvěle. No. Doktore Hodňáku, doktore Hodňáku, doktore Hodňáku, doktore Hodňáku. Jestli tě zajímá ta stará televize, tu si odvezl opravář. Ne, stůjte! Stůjte! Doktore Hodňáku, stůjte! Zbohem, doktore Hodňáku. Garfielde, vzpomínáš na doktora Hodňáka? Jo, jak bych mohl zapomenout. Je to ten moderátor, o kterém jsem ti ráno vyprávěl. A mě zajímalo, co se s ním stalo. Našel jsem si ho na netu a jak každý ví, vše, co se tam dočteme, je pravda. Tedy kromě spousty různých věcí. Před 27 lety odešel do důchodu a od té doby o něm nikdo neslyšel. Sbohem, doktore, a mějte se hezky. Pojď, Garfielde, dáme si malou večerní svačinku. Dobře, já se budu mít hezky. Opatrujte se, doktore, ať jste kdekoliv. Taky se opatruj, milý Garfielde. Dneska jsi byl moc hodný. V českém znění hráli Vladimír Čech, David Prachař, Kristýna Lukešová a další. Na českém znění spolupracovali Jana Žlábková, Lenka Lukešová, Zdeněk Dušek, Eva Maxová, Markéta Vyšínová, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský, Jiří F. Svoboda. Vyrobila Česká televize 2012.